Přátelé moji milí štíři, zlatí, krásní, úžasní, jdeme se podívat na vás, omlouvám se se zpožděním, bohužel to opravdu dříve nešlo, ale lepší pozdě než nikdy a jdeme se podívat na září. Samostatné video jste určitě zhlédli, co nás skrze energie čísel čeká a nemine, na co se můžeme připravit, co nám pomůže, co nás podpoří a já jsem naprosto přesvědčená, že zrovna vaše intuitivní energie, vaše, prostě, to mám říct, prostě váš talent pro život a touha po vědění, tak věřím, že se těšíte, co celý tento měsíc přinese, v jakém ohledu se vám bude i dařit, nebo co nás čeká do konce roku a jaký na nás bude mít i celý ten vliv roku 2025, takže se vůbec o vás nebojím, ať by se ukázalo cokoliv, jakýkoliv znamení, ať už jste štír hlavní znamení nebo štír v ascendentu, tak věřím, že si tam všechno to své najdete a že ty lekce a ty zážitky a ty zkušenosti pro vás budou v tom septembri prostě k nezaplacení a že jste stejně zvědaví, když ne na těšení, tak určitě zvědaví, co se bude dít a tak to má být a to je dobře, protože ta zvědavost je touha po učení, po objevování, po zdokonalování. Zrovna před chvílí jsem teď psala dceři mé klientky, která zrovna patří mezi, já tomu říkám novorozené, kteří tady nemají minulé životy, nemají ještě žádnou karmu. Bylo to úžasný zážitek, úžasná práce. A my jsme se tak zrovna jako říkali, že spolu, že je strašně málo lidí, byť zase náhody nejsou, je za posledních pár let, bych řekla, že se hodně pořádá takový ty kempy toho přežití. Ale já už apeluju delší dobu, ještě před, než přišel mor a tak dále, kdo mě sledujete těch 10-15 let, tak 10 let na YouTube určitě, tak víte, že prostě nejenom já, cítíme, že všichni, co umíte něco pracovat rukama, umíte něco opravit, zasadit, vyrobit. I když třeba pracujete ve strojírenství nebo prostě různí pánové, dámy, elektrikáři, prostě stavební, já nevím, inženýr, strojní inženýr, ale i vy všichni, co umíte jakoby péct, vařit, šít, všechny tyhle věci, tak vy přežijete. Vy jste tady na správném místě, protože takovéhle lidi svět potřebuje. Svět úplně nepotřebuje ty, co si toho neváží, co nikam nevedou, ani úplně takový ty neustále studující, ty, co si myslí, že když jako budou mít čtyři vysoké školy a budou stále studovat a abych měla dobrou práci a pak ideálně jdou pracovat do sociálních služeb, to vůbec nemyslím ve zlém. Prosím, neberte to někdo o sobě. Já to beru jakoby vzhledem k našemu světu, k našemu životu. Není to podstatné. Tohle krachne, tohle padne a bude potřeba lidí, kteří ten svět postaví znovu. Ať už se to stane za nás, nebo ne. Takže všichni, co tohle z toho máte a co jste schopni to předat dětem a vnoučatům, tak jste to tady vyhráli, jste tady důležití. A vy štíři, vy to víte a vy se těšíte a ta touha po vědění a něco se dozvědět a získat je pro vás strašně důležitá a vím, že i budete umět, jak já říkám, založit oheň a prostě začít nějakým způsobem fungovat od začátku, že zrovna nejste vy cimprlici, že někdo říká, a to je jaká princezna, princ. Ale vy prostě budete patřit mezi ta znamení, která budou umět, která budou vědět, kam zajet, co udělat a v uvozovkách věřím tomu, že všichni doma máte prostě svíčky a máte rezervy něčeho a tak dále, teď vůbec jako, že by se mělo něco dít, ale že prostě víte, že štěstí přeje připraveným. Při všech možných různých fózovkách, katastrofách budete umět vědět, jak začít od začátku, protože něco umíte a byť neumíte všechno, umíte něco, tak s těma ostatníma dokážete něco vybudovat od začátku a nemusíte se bát, že by díky nějaký vaší neschopnosti lidstvo zaniklo. Jen jsem vám to chtěla říct, protože tohle nadání máte a byť ho nevyužijete vy, tak to budete umět slastně šikovně předávat vašim dětem a vnoučatům. A to je taky pro vás takový velký bonus. Ale jen jsem to měla říct, protože tohle téma je hrozně ožehavý poslední dobou, víc než poslední, já nevím, 4, 5, 6 let, víceméně, kdy ještě v roce 2019 všechno tak jelo úplně na plný pecky, na maximum, když jsem si říkala, kam to spěje. My už vlastně od roku 2018 jsme s mými klienty a kurzisty dělali různý kurzy, prostě kivadla, všechny tyhle věci a věděli jsme, že prostě
veškeré ty energie a vůbec ty hodnoty prostě neustále stoupají a všechno se prostě tak nějak jakože řítí někam a pak najednou bum, přišel v fozovkách jakoby část toho zlomu, který se děje, byť někoho to ochromilo nadlouho, někoho ne. Teď se sypaly kartičky. Pořádně zamíchat. takže prostě víme, že se tyhle ty věci dějou. Na chvíli se něco zastavilo, aby se planeta zachránila, ale prostě jedeme dál a jedeme zase hodně, hodně z kopce. takže jsme všichni zvědaví, co z toho vyleze. Co za ty změny všechny nastanou. Každopádně štírce, já už jsem už připravená, už jsem čekala, kdy mě zastaví míchání, kdy mě zastaví to, co vám vesmír a tarotové karty chtějí prozradit. Tudíž je tady váš element, vaše esence, poháry, nebo kalichy, nebo voda, to je jedno, nebo archanděl Rafael. Eso poháru, láska, to vás celý měsíc bude provázet, ať už se bude dít cokoliv, ať už to půjde směrem ven, nebo směrem k vám, budete obklopeni láskou. Všude bude láska, budete vídat srdíčka, budete se cítit v bezpečí, ať už to bude v práci, doma, i když budete třeba s někým rozhádaní, nebo já nevím, jste po rozvodu. Budete obklopeni láskou a vy to budete moc dobře vidět, že ta láska je všude, že ta láska nemusí být jen skrze partnerku, partnera, ale že ta láska může být skrze přátele, skrze děti, skrze zvířátka, skrze prostě cokoliv, co milujete, vaší práci, která má smysl, kterou s láskou děláte, ať už někde i třeba pomáháte. Tak, máme tady šestku mečů, jedna z žhavých kartiček, která se celkem často ukazuje a to je takový to hledání rovnováhy. Pokud člověk má být v rovnováze, tak už vlastně zase patří to k vám, k myšlenkám, byť jakoby nejste, jakoby nepatříte pod vzdušný znamení, ale šestka mečů ukazuje, že má člověk právě očekávat zlepšení, pokud ale opustí situaci, kde už se mu nedaří, kde je těžko. Takový to jsem na správném místě, je pořád správný tady zůstat. Ono to trošku je podobný třeba pětce mečů, ale ta šestka mečů je opravdu odplutí od něčeho, co nefunguje. Neříkám, že natrvalo, ale prostě takový to ne, toho já se nebudu zúčastňovat, protože mě to nevyhovuje a mám jenom jedno zdraví a pokud mám být šťastná a ještě něco předat dál, tak nemůžu být, žít, pracovat, fungovat prostě v situaci, v místě, kde mi to prostě nejde. Takže šestka mečů je takový to odplutí od někud nebo přestat dělat něco, co mi neslouží. Tak. Jsou to ty myšlenky, kontrola myšlenek a vy potřebujete tu hlavu mít čistou, protože ty emoce a vaše myšlenky jsou dar a skrze klid a ticho, což je třeba spojený i taky s tou šestou čakrou, ale i vůbec i třeba ku podivu element ticha, aby člověk slyšel, protože pátá čakra, o který jsem psala i na Hero Hero, tak je vlastně spojená s komunikací a je tam spojený vlastně i jak jsou tam zvuky a všechny ty informace okolo nás, to jsou všechny ty komunikace, ty zdroje. A jak jinak máme slyšet, vidět možná i, když budeme pořád mluvit, pořád něco dělat a budeme rachotit. Takže je potřeba žít v tichu, být ticho, aby jsme mohli vidět. A to je vlastně jakoby to, co potřebujete vy pro váš život, že potřebujete se sklidnit, nebýt tam, kde je rušno, ať už si to přeberete, jak chcete, abyste věděli, kam směřujete. Na to konto, co teď proběhne prvních 10 dnů v září, prvních 10 dnů u vás v tom septembri, tak přichází kolo štěstí, kolo osudu. Vy už víte, že desítka je symbolem štěstí, že jednička začíná, nula je ne ani tak dobrodružství, jako nalezení sami sebe. My už víme, že nula je náš základ, je to, kdo jsme se narodili. Nula je, říkáte si nula, tak možná by mě to jako potěšilo, protože prostě nula je podstata, přirozenost člověka, s čím jsme se narodili a to my objevujeme. Takže kdekoliv se objeví nula, desítka, nebo si vytáhnete právě tu kartu blázna, tak buďte šťastní, protože najdete, s čím jste se narodili, co tu máte dělat, co se máte učit, s kým máte být, koho máte potkat. A kolo štěstí, kolo osudu je právě to, že vesmír se začne během poloviny září točit ve váš prospěch a rozpohybuje, co potřebujete. To, že to bude spojené s láskou, protože tahle karta už se několika znamením na září ukázala, takže láska, vášeň, domov, šestka, číslo šest je spojeno právě s péčí o domov, o krásu, o takový ten luxus, tu pohodu a bude tím, že ta šestka zamilovaní je velice intenzivně spojená, takový to konečně se můžu rozhodnout a udělat něco, co cítím v srdci.
Jo. Takže ty změny, ty kroky budete dělat právě proto, že milujete ve jménu lásky, ve jménu toho, že se těšíte na to, co bude dál a to si užíváte a co je pro vás ta hodnota. A na to konto právě přichází ta láska, domov, úspěch, spojení více věcí najednou, vítězství u nějakých soudů, tahanic, prostě všeho je tam toho moc, co ta šestka zvládne, nebo kdyby to byla šestka holí, tak je tam to vítězství, úspěch. Ale tady prostě šestka z velké arkány, ano, většinou jsou na nich tři osůbky, ta třetí úplně není do týmu, že? Aha, to vy ale víte, ale tady s těma lidma vy si dokážete poradit. Tak, jdeme dál. Zamišlím, co chtěla říct, ale polkla jsem to. Co se týče další zprávy, dvojka mečů je opravdu sklidnění, klid, mír, takže pokud někdo ze štírků, ze štírek, nebo kdo máte ascendenta ve štíru, marodíte, nebo máte nějaký problém, ať už je to hodně vážný, nebo cokoliv, je tady klid, mír, sklidnění, ztišení, úbytek, zmírnění bolestí, jo, dvojka mečů, klid, mír, ale i takový to složení zbraní, právě proto, ne, mám se rád, mám se ráda, chci právě opatrovat to, co mám tady okolo sebe, nebo pracovat na tom, co dělám, a to napětí a ten bordel já k tomu nepotřebuju. Takže štírci, vidíte, že prostě tam přichází euforie, pohlazení a vaše neuvěřitelná síla, že jako ani nemrknete, abyste řekli, no tak já ještě počkám, já tomu dám šanci, ne, prostě taky to beru si dovolenou, nebo ne, tohle si udělej ty, nebo hele, stěhuju se z téhle kanceláře, nebo úplně stěhuju se tady, nevím, odkaď, nebo prostě někoho i odsunete. Odsunete vy, tak už mi píská teď oušku. Jedeme dál, jdeme tedy na lásku jako takovou. A je tady karta poustevníka, právě váš put sebezáchovy. Poustevník číslo 9, celé září, celý september, to vás bude obklopovat ve vztazích. A to je takový ten klid, pojďme si dát klid, nehádejme se, dejme si čas na rozmyšlenou. Takže ať už to budou vztahy pracovní, rodinný, partnerský, nebudete se omezovat, nebudete se hádat, dáte si prostor, dáte si relax, budete si dělat radosti v tom, že si nebudete zasahovat do svých životů. Víceméně, co to může znamenat i v rodině prakticky, kdo máte děti, rozdělíte si úkoly, nebo třeba pomůže nějaká babička, tetička, prostě, milí štíři, bude tam klid, bude tam kvalitní spánek, na to ten poustevník také apeluje. Jo, devítka, karta 9, poustevník apeluje na odpočinek a na relax. A to je to, co vy potřebujete, to ticho, abyste věděli, abyste se rozmysleli, abyste se vyléčili, abyste se nastartovali, abyste byli aktivní a mohli váš dar, nebo to, co děláte, co učíte, co předáváte, v klidu předávat dál. Takže i pokud nějakého štíra, štírku v nějakém zmatku něco ohrozilo, ochromilo fyzicky, tak přesně bude milý štír vědět, jakože od čeho se to týká, protože ano, vždycky je tam ta fyzická příčina, geny, to je v pohodě, to je cajk, ale jsou tam i ty duchovní příčiny a na to je potřeba se zaměřit. Zase, pokud ještě někdo z vás ze štírků nemáte, nebo jste nečetli, nemáte Facebook, nečetli jste duchovní příčiny nemoci nebo etiketerapii, klidně mi pošlete e-mail na jana.kojetinová@seznam.cz a já vám ty podklady pošlu ráda, protože teď každý den vždycky někdo napíše, jenom prosím o strpení, kdybych se hned nedostala k mailu, ale napište mi a já vám to ráda zašlu. Takže odpočinek, kvalitní spánek, pokud přijde nějaká fyzická zastávka, je to v pořádku a vy budete hned vědět proč. Co se týče materiálního světa, přijde úleva, práce, prostě finance, vůbec víceméně všechno doplatit, zaplatit, nebo to zvládnete zaplatit, doplatit, možná přijde nějaké předčasné zaplacení nějakého úvěru, hypotéky. Je tady odpoutání se od nějakého závazku, uvolnění, anebo taky ten pocit, mám všechno zaplaceno a jede se dál. Takže páže poháru je svoboda, zbavení se koule na noze. Možná to může pro někoho ze štírů nebo ascendent štíru znamenat, že třeba i prodáte nějakou nemovitost, prodáte nějakou věc a řeknete ano, mohli jsme ji mít, ale nic nám nepřináší, je to starost. Vy potřebujete tu lásku, vy potřebujete ten klid a potřebujete možná i ty zdroje z toho, co prodáte právě na něco, abyste se mohli dál rozvíjet a prostě být v klidu a v pohodě, což je to nejdůležitější. Jo, takže i možná prodej něčeho, co vám to hmotně, protože my víme, vy víte moc dobře štíři, že ty hmotné věci nám občas zasírají, je to řeknu tímhletím slovem doslova a do písmene, náš život, naší energii a komplikují nám ten život, to flow, který má být prostě krásný. Nemáme, někdo řekne, nemyslete ani, co bylo, čo bylo, to bylo, nebo na to, co bude, ale bez minulosti nemůžeme si uvědomit vlastně, kde jsme, jaký jsou ty naše priority,
zase, jo, jaký jsou naše priority, jakou pevnou půdu pod nohama cítíme, nebo proč se nám dostalo, čeho se nám dostalo. A zase bez budoucnosti bychom neměli sny, ale přesně, co je teď, to je teď, budoucnost je nejistá. Takže zamyslete se nad tím, co jste si třeba přáli, co vás udělalo šťastným, tím se zastavíte v současné situaci, trošku sentimentality a pod vlivem celé té devítky, celý ten měsíc, to zastavení bude naprosto důležité. A díky tomu vlastně si řeknete, a tohle by se mi líbilo, a tohle bych si přála, tohle by mě potěšilo, a děkuju vesmíre, že k tomu můžu směřovat, nebo děkuju, že k tomu směřuju. A tím bych vlastně uzavřela myšlenky na budoucnost a v tu chvíli vzniká něco krásného, s čím se probudíte i zítra a můžete na tom pokračovat. Mějte se báječně, čauky.